Jestli budeme čekat, že to takzvaně přijde samo a že nás zalije vlna úspěchu, bohatství a tak dále, tak to nevyjde. Ano, zavalí nás vlna úspěchu, bohatství, radosti, štěstí, ale když na tom budeme denně pracovat. Už jste mnohokrát slyšeli o okamžité karmě. A řekněme si to rovnou, my jsme si ji všichni přáli. Štvalo nás to, že jsme byli věčně trestáni za prohřešky někoho jiného. Přáli jsme si ji, protože máme v sobě přesvědčení, že děláme vše dobře a rozhodně se snažíme na plný plyn. Takže se nám nemůže vlastně nic špatného stát. A ejhle, ono to není jenom o tom, že zdravím sousedy a nikomu neubližuji, snažím se naopak pomoci, když je to možné. Když použijeme pochopitelnější výrazy, nebo spíš výrazy, které stoprocentně chápeme, je úplně jedno, jestli to, co řídí náš život, nazýváme karma, podvědomé emoce, nastavení duše, prokletí rodu a tak dále a tak dále. Prostě jsou to vibrace, tedy fyzikální proces, který my popisujeme slovně. A podstata tohoto procesu vznikla v našem rodě, národě, zemi. Plus jsou to traumata, která si sebou přinesla naše duše z minulých životů. Plus jsou to emoce vzniklé díky traumatům až za tohoto života. Pokud si položíme tu zásadní otázku, jak to souvisí s našimi myšlenkami, musíme si připomenout, že stejné nebo podobné se přitahuje. Přitahují se fyzikální procesy, které spolu nevytvářejí odpor. Řekněme si příklad. Člověk, který je zmítán pocitem viny. Za vše negativní ve svém životě, v životě rodiny a přátel se cítí být vinný. Je naprosto lhostejné, o co jde. Vždy si vytvoří konstrukt, proč to tak je. Mnohdy po dlouhých letech se seznámí s někým, kdo mu vysvětlí, že když bude myslet pozitivně, tak se vše změní a jemu se uleví a konečně bude v pohodě. A tak začne cvičit jógu, meditovat a říkat si afirmace, které pochytil třeba na YouTube a psát si deník vděčnosti a tak podobně. A vždy této přeměně věnuje asi tak hodinu času denně, ale pak mu začnou před očima kurzovat opět průvody myšlenek na téma. Co je to za nesmysl? A ty tomu věříš? Stejně to děláš jen proto, aby jsi dokázal, že na tebe to nefunguje a to už jsi zapomněl. Za co to máš? Tvojí vinou matka onemocnila. Vždyť ti to řekla. Jsi vinný za krach firmy. Je to jenom tvoje vina, že jsi nedostudoval a že jsme díky tobě všichni v zoufalé situaci. Nastavení celoživotní viny, ty takzvaní univerzální viníci, to jsou většinou lidé, kteří se narodili v rodinách s hlubokou náboženskou tradicí nebo výchovou po mnoho generací. A i když dnes třeba rodina není nábožensky už založená, staletí drillu zůstávají v podobě přesvědčení o své vině za cokoliv. A předává se to z generace na generaci jako zděděné emoce. A konečně všichni jsme přece vinní za Evin prvotní hřích. Tu vinu v sobě prostě neseme. To je naše povinnost. Díky tomuto nastavení, podvědomému programu, který řídí náš život, si zcela dokola vytváříme život, který v té podobě nechceme. Je to hloupé a svým způsobem směšné.
tedy, bylo by to směšné, kdyby to nemělo na náš život tak devastující vliv. Výsledkem toho nastavení jsou potom naše nekončící negativní myšlenky. A ono je to totiž převážně o myšlenkách. Myšlenka je to, co mění náš život. Ty činy jsou už většinou jenom střípky proti mohutnému toku myšlenek. A v tu chvíli si připomeňme, že denně nás navštíví víc než 70 tisíc myšlenek. A ještě větší perlou je, že absolutní většina myšlenek je stále stejná. Den za dnem. No doháje, jak a vůbec co jsme tedy schopni změnit? A jak se to stane, že nám chodí stále stejné myšlenky? Je veřejným tajemstvím, že soubor myšlenek a samozřejmě většinou nechtěných je vyvolán podvědomými emocemi. Ne, to není moje zaklínadlo a oblíbené téma. To je fakt. Pokud to nepochopíme, tak je nemožné získat nový, jiný a příjemný soubor myšlenek. A ještě to zásadní. Je velký rozdíl mezi pochopením nějakého principu a jeho přijetím. A to jsme stále na počátku cesty před uvedením do každodenního života. Většina podvědomých emocí v nás je negativních. Proč? Protože jsou spojeny s traumaty, která mají za následek vyvolání takového pocitu a následně emoce. Pro lepší pochopení si pojďme povědět nějaký příklad. Do rodiny se narodí prvorozené děťátko. Otec, bouřlivák a alfa samec nepřipouští ani jedinou myšlenku, že by to mohlo být něco jiného než kluk. Prostě to musí být kluk, bude to chlouba jeho mužství. Naučí ho lovit ryby i chodit za holkama, bude to hvězda, bude umět několik jazyků a stane se obdivovaným a uznávaným architektem, který ohromí celý svět. No a pak se narodí ona. Porod je komplikovaný a následky tak zásadní, že je jasné, že žádné další dítě se již narodit nemůže. Matka svoji dcerku miluje a otec ji ignoruje. Nejen, že to není kluk, ale když už je to holka, tak aby to odčinila, tak přece musí na sobě makat. Být v něčem výjimečná, být štíhlá, krásná, s hřívou dlouhých vlasů, aby se za ní každý chlap otočil. Taková, aby to mohla být ta moje pýcha. Taková, aby se nemusel stydět, že tohle je jeho potomek. Skutečností je ale s přibývajícími roky, že děvče rozhodně není štíhlé. A pokud na ní otec vůbec promluví, tak pouze proto, aby konstatoval. Necpi se, už seš jak koule, nebojíš se, že praskneš? Kluk nejsi a ženského na tobě taky není nic. Kdybys alespoň měla vlasy, na které se dá koukat, vzhled tragický a ve škole průměr. Z děvčete už je slečna, neskutečně zamindrákovaná slečna, která 90% svého času myslí na to, jak je nešťastná a jak to chce změnit. Je tlustá, s řídkými vlasy a pomalu se uzavírá sama do sebe. Dlouze se dá povídat o neúspěšném boji s obezitou, desítkách diet a vitaminových kůr na růst vlasů. Výsledkem je vždy ještě horší stav než předtím. A proč tohle vyprávím? Protože přesně takto se chovají námi nechtěné programy, které ale postupně rostou, mohutnějí
a vyvolávají situace, které dál program posilují. Protože je to jeden z tisíců možných příběhů, kde jediným možným lékem je absolutní přenastavení podvědomého programu života postiženého člověka. Jsme nějak nastaveni a pokud je základním programovým vybavením program sebezničení, tady mohl vzniknout zděděním, nastavením duše a určitě velmi zesílil, když v prenatálním stádiu vývoje budoucí děvče poslouchalo, jak musí být kluk, jinak nemá nárok na cokoliv, ani na život. Ten program je celoživotně zapnutý, rozšíří se o všechny možné sebedestruktivní nastavení a ve své podstatě toho člověka donutí, aby se utýral. A nefunguje to, že se byť zcela vědomně rozhodne, že se podle tohoto programu nebude řídit. Program je podvědomý. A jako autopilot začne opět fungovat, jakmile se vědomá mysl bude věnovat něčemu jinému. Proto je tolik lidí zoufalých ve svém hledání, i když navštěvují někdy i velké množství psychologických sezení, jsou stále na začátku. A tak se pojďme soustředit na zlikvidování nechtěných podvědomých programů ze svého podvědomí, a následně jejich zastoupení v autopilotu. To je jediná možnost. Když budete tápat a hledat metodu, která nesklame, můžete se na mě obrátit. Ráda vám pomůžu nebo poradím, co je pro vás vhodné. A tak hodně štěstí a radost z každého kroku. A ať se ten zvrat k lepšímu v tom roce 2024 určitě podaří.